Tahle čínská zavírací dýka, libůstka, která mě zaujala v nabídce, musel jsem ji objednat jenom tak pro zajímavost. Je zvláštní, kolik nožů se vyrábí s motivem svobodných zednářů, přitom já jsem v životě žádného svobodného zednáře neviděl. A to asi platí pro většinu z nás. Takže takováhle velká dýka. To krásně udělané, protože takhle vznikne přesně znak zednářů. Není to s tímhle systémem první nůž, podobný dělá například Smith & Wesson, SVPG. Obou straně broušený ostří. Trošku nebezpečný je tady to zavírání, protože ty hroty na konci, tak aby tvořily to kružítko nebo to měřítko, tak jsou ostrý. A když nůž zajišťujete, tak hnedka při prvním zajišťování jsem se docela nepříjemně píchnul. Ale teď už o tom vím, takže to obdivuje svobodný zednáře a velký zavírací dýky. Tak si může pořídit tohohle krasavce.